Ahoj všichni, vítejte u dalšího videa, je to Makeup Challenge a je to o tom, že vlastně já budu mít šátek, který si zavážu, prostě nějak se zavážu, takhle budu mít, něco vytáhnu. Anička po slepu vytáhne něco, prostě. Tady máme něco, tak to je, pak to otevřu a začnu matlat něco na ksicht. Jo, přesně. Přitom já vůbec nemám tušení, co to je. Vlastně tady máme i takové taštičky na to. Tady všechno je. A tady taky. Jo, a tak vlastně to nebudeme nějak moc prodlužovat. A jdeme na to. Takže Anička si zaváže šátek a dejte hned si to bude. kolu. Jo. No, nějaký dortík, protože se mnou to bude trošku na díl. No tak říkám. Takže tak jsme zpět a už mám jo. už na sobě šátek. Tak teď jdu začít kájet. Anička vezme například, ještě abyste věděli něco podrobnějšího, tak Anička třeba vezme řasenku a začne mi tím malovat pusu třeba. Vůbec neví, na jakou část těla. Tak zkusím. Mi to barví. Takže jdeme na to. Ne, pozor na vlasy. Pardon. Co to je? Au. Pardon. Tak volejte sanitku, prosím. Tak takhle to vypadá po prvním kroku. Vypadám jako Joker nějaký. Použijeme 4 věci. Tohle je první. Jo. Zkusíme na další. Druhá věc. Tohle nemám Druhá. ráda. Anička vybírá. To taky ne. To nechci. Tady hledám dotyčnou věc. A nevím, jestli ji poslepu najdu. Mám tady velký kývek. Anička jde na to, jde malovat. Tak. Takhle vypadám po druhém kroku, moc žádných změn se nestalo. Protože to je asi bezbarvý. Ano. Tohle jsem hledala. Oh. Já myslela, že to je tamto. Takhle vypadám po třetím kroku. A je tu následovací čtvrtý krok. Uvidíme, co to bude. Tady něco už vytáhla. Takže poslední krok. Snad to Anička najde. Kde se to řekne? No to jsou mi věci to... Pardon. Kálínku. Jej, asi by to upadlo. No tak tohle by bylo asi vše. Pro tuhle malbu, takže já vypadám takhle, Anička mě vidí, asi se trošku zasměje. Takhle to přesunem a já vypadám takhle jako naprostej píp. Tak. No, asi debílek, abych to řekla zdravěleně. A teď... Tak my jsme zase zpátky, já už jsem zase čistá a trošku jsme odbarvili můj bílej koberec, ale jinak nic, takže
teďka se vrhneme na Aničku. Mě. A Kája už má šátek a jde na mě. Jdu na to, takže já si vybírám někde stášek, nebo na podlaze to máme taky. Tohle nevím, co to bude. Ne, palce ne, to jsou kopence, tak pěstí. Takže já si takhle Aničku takhle hezky udělám. Promiň, jestli jsem ti nějak ublížila. Poprvním zbarvením. No, dokonalá krása. Jak kdyby šla někam do města nakupovat. To fakt nevím, co bylo, takže... No, tak to nic asi není. Dobrý, tak to zavřeme. Jo, aha, už to chápu. To máš tady. Tady, ne, tady. Ve víčku. A dej si na to štěteček tady. Počkej, ještě to... Počkej, to ti tam ještě musím dát. No. Po dalším krásném make-upu. Úplně stejné, akorát trošku Tmavší se připálila trošku Anička. No, Štěteček dáme na zem. ale jinak dobrý. Tak tady něco popadnu, co to bude, to fakt nevím. Na to je to, co si myslím. No, namaluj moji podélku. Jo, tak to není, tak to nebude ono. To nebude ono. Držte mi palce. Ne, palce ne. To, já si to pořád pletu. Palce jsou kopence. Pěstí je štěstí. Už jsme tady. Ty výzvy. Promiň, jestli jsem to dala zase ještě takhle. Dokonale. Ano, přesně. Po třetí věci trošku taková jak dětská omalovánka. A poslední věc. Ta je teď na řadě. No, to už mi nic nezbývá. Tak, Než Aničko se připásá. Jestli to je to, co si myslím. tak budu dokonalá. Ano, to mohu nazvat. Promiň. Tak se usměj zubatě potom. Tak. Anička je dokonalá. Po A já se na třetím. jdu podívat. Víte co? Jak dětská omalovánka. Úplně smutné. Velmi. Jak dětská omalovánka, která byla půl hodiny namočená v barvě. Takže Tohle by bylo asi pro tohle toto video. Pro všecko. make-up challenge. Asi to vidíte ještě. Jo. Všechno a dejte follow nebo like, ale no dislike. No. A ještě bychom vás poprosili, kdyby to šlo, tak bychom vás poprosili, jestli se vám tohle video líbilo, tak nám aspoň, tak jak Anička řekla, odběr, Odběr, like, like. ale ne dislike, prosím. Ne dislike. A když tak do komentu další výzvy nebo challenge, Jo. ochutnávky, další videa prostě a prosím nepište negativní komentáře, protože pak to je nás to opravdu- prostě nezajímá, prostě ty vaše, to jsou blbci takový. No, protože my nejsme zvědaví na ty lidi, co teď opravdu existují. Takže tohle by pro to video bylo všechno, takže čauky. Čauky.